Takže jdeme na třetí hru. 20 na kostce. A řekl bych, že docela i smysluplný keep. Další far away, nepřijde mi, že bychom potřebovali, radši bychom lízli nějakou zemičku. Že by RGčko. Tady bych si prostě rád ubral 2, abych měl na scatter, na Doomblade, podle toho, co oponent předvede. To je samozřejmě Rakdos Return proti RGčku, je docela špatný draw. Ozu určitě nechceme. Použil jsem Essence Scatter, protože kdyby třeba to byla Naya a potom by dal Smitera, tak by to bylo nepříjemné. Doomblade stejně jako Far Away se dá použít vždycky, ale už bychom teda pomalu mohli líznout zemi. Naštěstí se tam objevila. Škoda, kdyby to byla Antapla, tak bych zvažoval Ralzarekem sestřelit toho elfa. Můžeme dostat nějakou Hellkitou v nejhorším případě. Uvidíme. Oza, to je OK. No, asi bych dal ten Doomblade, ať nějak využijeme manu a furt tady jen tak nepřešlapujeme. Oponent si přidal živák, to je OK. Teď si dáme Rala, sestřelíme elfa. A přijde mi, že teď jsme docela dost v pohodě. Jelikož máme dost diváků a máme i odpověď na draka, tak bych si dal Rakdos Return za plných. Rampager jsme ulovili a jinak jenom Duemizium Mortars, který jsou v tomhle matchupu mrtvá karta pro oponenta. A bohužel má Nomryho. Co se s tím dá dělat, no? Můžeme dát Mortary, nebo můžeme ještě kolo počkat. Já jsem proto, aby jsme počkali. 13 životů je zatím dost v pohodě. Oportunita je hodně v pohodě. Asi bych jí dal rovnou a zkusil bych najít zemi a sestřelit toho draka. Samozřejmě jsme zemi nelízli, takže když oponent lízne zemi, tak to s náma nebude vypadat moc dobře. Být greedy se vždycky nevyplácí. OK.